Na řadě jsou minuty regionu, pojďte se podívat, co je nového. Frýdecká nemocnice láme rekordy s dárci krve. Ukážeme vám rarity v Bohumínské knihovně a proběhl Czech Street Hockey. Jak se cítí lidé s tělesným postižením a jak se k ním máme chovat? Školáci z Rychvaldu na Karvinsku to už vědí. Absolvovali totiž intenzivní integrační kurz. Soužití s handicapovanými spolužáky už jim tedy nedělá problém. Tyto děti jsou úplně zdravé, jen zkoušejí, jak se v tělocviku cítí jejich postižení vrstevníci a jestli si mohou být rovnocennými soupeři. Postižení to mají těžké na tom jazyku. Mít pomoc při tom, nebýt sám. Integrační kurz podporovaný Evropskou unií však děti přesvědčil o opaku. Děti si vyzkouší, mají pocit vítězství, že jo? Mají jako úspěšnost, neúspěšnost, takže ten kolektiv se tam utvrzuje. Já si myslím, že by jim budou víc pomáhat a budou se pocitovat v té situaci. V Rychvaldě to teď už platí 100%. Ostatní školy mohou evropský kurz integrace postižených dětí s pomocí odborníků z Olomoucké univerzity Palackého absolvovat až do konce školního roku. Dana Bělecká, RTA Ostrava. Frýdecko-Místecká nemocnice měla v březnu rekordní počet dárců krve. Přes 500 lidí tentokrát přišlo krev dát a je to o 200 více, než jich obvykle na transfuzní stanici dojde. Motivovala je soutěž. Češi jsou hraví, tak komentoval nárůst dárců pan Vratislav. Dochází na odběry pravidelně a patří ke zhruba 300 lidí, kteří jsou nemocnici věrní. Krev dávám 20 roků a od ty soutěži, pokud něco můžou vyhrát, tak tu krev dají. Té krve je nedostatek obecně, hlavně na traumatologickém oddělení a chirurgickém. Množství soukromých odběrových míst často nemocnicím odláká pacienty a krev mnohdy prodává do zahraničí. Proto také Frýdecko-Místecká nemocnice se soutěží, kterou pořádá už čtvrtým rokem přišla. Za měsíc březen jsme předali jednu z hlavních cen 7-denní ubytování v Chorvatsku, ale dárci se mohou těšit ještě na další pěkné ceny, jako je třeba značková tenisová raketa, hudební přehrávač, poukázky na kosmetické služby. Soutěž Hledáme dárce krve začala v březnu a končí v prosinci. Lékaři chtějí omladit registr mladých pravidelných dárců. Lenka Rauerová, RTA Ostrava. Ostravský dopravní podnik připustil, že na trati, kde se srazily tramvaje, se podobná kolize stala v minulosti málem už dvakrát. Tramvaje tehdy museli couvat. Kuriozní nehodu šetří policie v Ostravě. Do jejich stojícího osvětleného služebního auta naboural opilý muž na skútru. Řidiče v centru Ostravy čekají od pátku do neděle dopravní komplikace. Silničáři budou asfaltovat Českobratrskou ulici a ta bude uzavřena. Pokud jste čtenáři, tak si asi většinou rozečtenou knihu oddělujete záložkou. To čtenáři Bohumínské knihovny mají daleko širší výběr pomůcek, kterými si v knize značí, kde přestali číst. Knihovnice v Bohumíně ve vrácené knize našly dokonce i kostru slanečka a mohli by vyprávět. Pohlednice, recepty, bankovky nebo toaletní papír. I to čtenáři čas od času použijí jako záložku a nejen to. Knihovnu v minulosti pohltil také zápach. Kolegyně zjistila, že jako záložka byl použit sušený tvar růžek. To bylo dost velké překvapení, to se nám dosud nestalo. Aromatický svazek museli v Bohumíně vyřadit. Zdá se vám to málo? Tady je další neméně kuriózní příběh. Jeden pán vracel takové velmi jako hodně zaprášené knihy. No a pak později jsme časem až zjistili, že vlastně se přiznal, když jsme se ho jako na to ptali, že pracuje v krematoriu. Práce knihovnice zkrátka není nudná. Za v pořádku vrácené knihy vám ale dámy budou přece jen vděčnější. Právě v těchto chvílích probíhá v ostravské Czech aréně vyhlášení vítězů největšího žákovského turnaje v republice ve street hokeji, který pořádá naše televize Polar. Vy se podívejte, jaká byla celý den na sportovišti atmosféra. To byla jen krátká ukázka báječné atmosféry, která provázela finálový turnaj Czech Street Hokej 2008. Ta vzala u srdce nejen samotné hráče a jejich fanoušky. Taková atmosféra to někde ani na hokej nebývá a výhoda toho tady je, fakt, prostě je to skvělý, lepší to být nemůže. Je to super, jsou tu dobří diváci a celkem dobře se tu hraje. Je to neuvěřitelná myšlenka, to, co se odehrává tady. Neznám jiný turnaj, kde by se účastnilo 7 000 dětí. Do dnešního finále postoupilo 64 týmů dlouhodobého turnaje a jako v každém ročníku byl k vidění kvalitní hokej, radost i smutek, ale hlavně stovky neregistrovaných hráčů udělalo něco pro svoje tělo. My jsme velice rádi, že můžeme přispět k tomu, abychom je dostali z pohodlí počítačů trošičku někam do té oblasti sportu. Výsledky vám přineseme v zítřejších minutách regionu.
Minuty jsou u konce, zítra se těším na viděnou.